Ahojky, tak já vás vítám u nového vlogu. Dneska máme pátek a máme 10:35. Já jsem včera dorazila z dovolené, ale přespala jsem u babičky a až dneska o 8 ráno jsem jela vlastně semka do Zábřeha. Protože jinak se omlouvám, pere mi práčka, tak budu mluvit trošku hlasitěji. Včera jsme přijeli do Mohelnice o 10:30 večer, takže myšlenka to, že ještě pojedu, jako kdyby já jsem tam musela pro klíče, že jsem si je tam nechala v případě toho, že by se mi to někde ztratilo, tak ať to prostě je v Mohelnici ty klíče. Tak jsem přijela do Mohelnice a tam jsem teda přespala, jela jsem dneska do Zábřeha. Moje vlasy utrpěly újmu, protože já jsem zvykla na tu svoji masku a ona mi 2 dny před odjezdem došla. Takže byla jeden den bez masky, což bylo katastrofální, protože moje vlasy, když jsou bez masky, tak jsou jak hřebíky, jak sláma, prostě seno, na ně nejde chytnout, jo. Tak vám teďka ukážu. Pořídila jsem si v Itálii tady tohle. Má to být teda balzám, a tak aspoň něco, než bude v pondělí a než si zajdu koupit tu masku, na kterou jsem zvykla. Tak, já jsem uklízela, takže hygienu si jdu udělat až teď. Mám tamponek a tohle tonikum. Jinak všechny tyhle přípravky jsem měla na dovolené, jak ve Švýcarsku, tak v Itálii, tak i v Rakousku. Já už jsem vám točila povídání v jednom vlogu, že si myslím, že péče o obličej by se neměla podceňovat, hlavně v létě. A neměla by se podceňovat jakože vůbec. Ale v tom létě si myslím, že to je jako hodně důležité. Tak to by bylo. Teďka použiju svoji růžovou vodu, u které se vždycky ksichtím jak. Teďka jsem se snažila se neksichtit. To už víte, že já to zapracovávám tak, že prostě si tak jenom jakože dělám. Tak to by bylo. Krém. Tady u toho krému 1 minuta, už pračka bude brát jenom 1 minutu. Tady u toho krému už se mi to stalo podruhý, tady přímo u tohohle krému ranního, že mi spadl na zem. A on je ve skle, ale rozbilo se jenom to víčko se jako rozpulilo. Takže to mám takhle v plastu, což mi ale nevadí. Když je to léto, tak si dávám menší vrstvu krému, i když to teď absolutně nevypadá. Na noc si dávám velkou vrstvu, nebo větší vrstvu krému, ráno menší. Tak. No a teď jsem zapomněla, že jsem si chtěla dát ještě polštářky pod oči, se úplně jakože zregenerovat. Tak uvidím, jestli si to dneska ještě dám, nebo jestli zítra. Tak. Tady mám ještě nachystaný ty okurkový. Jich bylo 4 takový pytlíky. Takže 4 páry, no. Takže takhle. Dobrý. Tak jo, tak já jsem se s váma si udělala ranní rutinu. Ještě vám ukážu, co mám za tričko. Takový cute, roztomilý. Tak já jdu ještě uklízet a potom se určitě ještě připojím.
when the words fell out, I saw the warmth in the room. So I gathered the strength to lift it, and you picked it up and laid it down, and you picked me up and I am found. Oh, oh, oh. It's without a cause. Sometimes it's just because I think we found it. Oh yeah, we found it again. Oh, it never faded, 'cause you created, and then I found the spark in, whoa, the spark in you. Got easier to see it. Tak nyní máme 3:45. Já jsem v Olomouci, jdeme s kamarádkou na nealkoholický točený pivo, což je tady v Olomouci fakt jako dobré pivo, Pomelo Greb tuším. A takže se mám dobře a jinak, protože jsem taky sestra školáka, budoucího šestáka, tak nevím, jestli mě sledují děti, asi ne, ale přeji všem, ať dostali, nedostali krásné vysvědčení a ať užijou prázdniny, co nejvíc můžou. A ať si hlavně za tu vysvědčení si koupil něco, nějakou drobnostku, ale za to, že celý ten školní rok zvládli. Ahoj, tak dneska máme neděli, přesně je za 10 minut 11 hodin. Já jsem pořád u dědů, protože vlastně včera jsem natáčela video, včera za mnou přišel děda a řekl mi, jako, že mi musí něco říct, ale jako ať se z toho nezesypu. Tak jsem mu řekla, jako ať povídá, že jsem to chtěla vědět. No a Meginka už není mezi námi, už je v nebíčku. Děda choval králíky sice na maso, ale choval je spoustu let a starala se o ně, jezdíval s nimi k veterináři a takhle. Já už za sebou mám taky pár králíčků, o které jsem se starala a jak od malička nebo v dočasce, tak už jich pár mám za sebou a u Meginky to bylo fakt tím přeřátím. Já si to strašně teďka vyčítám, že jsem ji třeba mohla vzít domů, mohla jsem nějaký něco jako studenýho jí dát, nebo pod ní dát, aby se to prostě nestalo. Teďka hledám způsobů, 1000 způsobů, jak jsem to prostě mohla udělat jinak, aby se tohle prostě nestalo. I když já jsem nevěděla, že je na tom zlé, protože když jsem byla na dovolené, tak jsme si s dědou volali a posílala mi fotku vlastně, že na Messenger, že jsou u veterináře. A veterinářka nic nezhledala špatného. Ostříhala jí drápky, píchala jí injekci, jako kdyby očkování takhle a nic jako nezhledala, Meginka byla na prohlídce a nic prostě špatného se neukázalo. No a nějak 5 dní poté teda umřela na to horko, no, protože ty párna byly velký, to víme všichni a Meginka to teda bohužel nezvládla. Strašně mi to mrzí, protože hodně lidí si z vás může říct, blbej králík. Nebo vnímám teďka, že hodně lidí má názor na to, což je úplně nepochopitelný, že čím menší zvíře, tím je to jako kdyby čím menší zvíře, tím
méně důležitý, nebo tím méně se o něho musíte starat, nebo takhle to hodně lidí teďka vnímá, co pozoruju, což se mi samozřejmě nelíbí. No, Meginka. Strašně mi chybí, já jsem ji teda neviděla, jak u dědeček pohřbíval, má hrobeček na zahradě, ale já jsem ještě neměla sílu tam vůbec dojít, protože bych se složila. To je mi jasný. Takže tak, no a to jsem chtěla říct. Meginka, to nebyl obyčejný králík, to byl prostě, já jsem těch králíčků měla víc, asi 4. Za tu dobu, co žiju, za těch 24 let. A Meginka byla teda 4. A nikdy žádný králík nebyl takový jako Meginka. Nikdy. Meginku jsem si přivezla z Brna. První den hnedka se mnou ležela v posteli. Byla prostě jiná. Ona byla úžasná, ona byla svá. Ona byla paní mýho domu. Všechna jak to mám říct, všechno prostě, všechno moje soustředění směřovala na ní, všechna pozornost byla směřovaná k ní. Ona nebyla kdy jaký králík, ona prostě plavala se mnou, jezdívala se mnou na výlety. Měli jsme dokonce naplánovaný, že i teďka v létě pojedeme do Plumlova na přehradu. To bylo prostě parťák. Ona pobíhala, když jsem ji měla doma, tak pobíhala po celém bytě. Když chtěla, tak si vlezla do klase. Když nechtěla, tak jsem do ní nevlezla. Ona byla paní mého domu. Ona prostě, to byl úžasný králíček. Prostě nikdy jsem neměla ani ne tak králíčka, ale žádný zvíře, s kterým bych měla tak vážný vztah, nebo když to řeknu tak jako hluboký, tak jako procítěný vztah, nikdy jsem neměla s žádným zvířetem, jenom s tou Meginkou. Tak jsem vám to chtěla říct. A upřímně nevím, kdy tenhle vlog vůbec zveřejním, protože mě to docela zasáhlo. No ale zítra jdu nakupovat, tak vám třeba natočím vlastně haul z obchodu. Tak já jsem sebrala sílu a jdu se podívat teda na Meginčaný hrobeček. Dědeček ho tam zakopala včera. Tak se jdeme podívat, vedu vás s sebou, protože bych to sama asi upřímně nevím, jestli zvládla. Upřímně ani nevím, kde je přesně zakopaná, ale tak najdeme to. Tak, nemohla jsem to najít, tak jsem se šla zeptat dědy. Ten mi dal instrukce a já tam jdu takhle s váma, protože jsem asi na to úplně netroufám. A vím, že když to budu točit, natáčet, tak se prostě nesložím a nebudu třeba 3 hodiny brečet. Tak takový důvod, proč si vás beru s sebou. Už to asi vidím. Aha. Má tam být od zdi, někde říkal, a klacek. Což by mohlo být tohle. Ne, už to vidím. Ježiš, mě úplně do breku. Já mám to natočit. Takže dědovi instrukce by se děly trošku dopředu, doleva, od zdi, což je tady. A má tam být dřevěný klacek. Takže tady leží Meginka. Tak jsem se rozbrečela, i když natáčím, no. Já vím, že jsem teďka Meginku, já nevím jak dlouho, 3, 4 měsíce, 5 měsíců neměla doma kvůli zdravotním potížím, ale pořád prostě to byla moje holčička, měla jsem mu strašně moc ráda. Plánovala jsem s ní hromadu věcí a kupovala jsem jí pomlsky. Když byla u dědu, tak jsem se prostě o ní nějakým způsobem starala. Je to pro mě strašně
strašně těžký, protože ten králíček to bylo jedinečný. Já jsem věděla, že na tu zahradu chodit nemám, že mi to totálně sejme, ale prostě nechtěla jsem být srab. Nechtěla jsem být srab, který se nepřijde podívat ani na hrobeček svého milovaného zvířátka. Stejně tak, když mi umřela ta kamarádka, tak jsem se brala odvahu se jít podívat na hřbitov, kde je umístěná až po 2 letech. Já jsem tady na ty věci úplná sračka. Já jsem se rozhodla, že to teďka vydám, ani nevím proč. Prostě jsem se tak rozhodla a upřímně ani nevím, jestli budu natáčet dál vlogy v tomhle stavu. Prostě tohle to teďka vydám bez ohledu na to, že je 11:45, mám to vydávat až 8 večer, prostě to vydám a nevím. I když třeba nebrečím tak moc, jak jste čekali, tak mě to strašně prostě sejmulo. Hodně. I když nebrečím. Ale já nevím, co teď budu točit. Nevím, jestli budu točit. Nevím, co budu točit. Připadá mi to teďka úplně bez smyslu života. Úplně prostě, proč bych měl něco dělat, nemám jako ten důvod. Není tady ta Meginka, prostě to, co mi tahalo, ten motor, který mi tahal vpřed. Nevím, co budu točit, nevím, jestli tohle třeba bude poslední video na nějakou dobu, nebo úplně, to nevím. Každopádně se mějte hezky, aspoň vy, a uživejte si léta.